Ahoj přátelé, jak se dneska máte? Vítejte v další pokračování hry The Plague Tale Requiem. Devátá kapitola příběhy a odhalení. Amicia, Hugo a Arnaud přistáli na ostrově Lacuna uprostřed každoročních oslav. Během proslovu hraběte se Arnaud pokusil přimět Huga, aby zavolal krysy a zabil šlechtice, jeho zapřísáhlého nepřítele. Amicia zjistí, že ji Arnaud na pevnině zachránil výměnou za to, že mu Hugo pomůže díky krysám zabít hraběte. Arnaud se do boje s hrabětem pustí i tak, ale Amicia ho zastaví dřív, než napáchá větší škody a Arnaud je uvržen do vězení. Na scénu dorazí hraběnka Emilie a pozve Huga i Amiciu do svého nádherného paláce, kde jim řekne víc o dítěti uhlíků, o dětském bohu, kterého ona i celý ostrov uctívají. Tak my jsme minule skončili tady. To je to stodole. Tady se připravuje všechno na tu večerní slavnost. Jsme minule se dostali do podzemí, do jeskyně a našli tam poklad pašeráků. Získali skvělé vybavení. Takže nyní pokračujeme dále. Všechno čeká. Oni právě existují. Modlete se za dítě. Takže my jsme byli u těch mlýnů minulé tamhle. My jsme tak nastavili, aby jsme si otevřeli bránu právě do toho podzemí pro ten poklad. No a teď směřujeme podle toho, kam se dívají ty sochy těch ptáků, tak ty nás nějakým způsobem navigujou dál za příběhem. Tady jako malý tržiště. Se podívám. Jsme vybavený, náboje, všechno máme, zbraně, máme dokonce i šipku jednu do kuše. Vylepšení. Tady jsou ty náboje, tady jsme dobrý, schopnosti. Tady se blížíme vlastně klíčové body u té agresivity, prozíravost se ještě nedostali ani k tomu lehkému kroku. Tady jsou ty zbraně, jak můžeme vylepšovat. Právě že v tom podzemí jsme našli tenhle chránič pro Amici. Díky chrániči paže se Amicia rychleji zotaví z nepřátelských útoků. No a chybí nám nějaký materiály. Tady to můžu, jo nemůžu vylepšit. Nemám dostatek materiálu. A tohle různě sbíráme. Zážitky a suvenýry po cestě. My bychom se měli orientovat podle těch soch ptáků, já schválně chci zjistit, jestli tady nějaká socha taky je, nebo není. Nějaký rybář chytá ryby. Sofie, majitelka té lodi, na které jsme přijeli sem, nás doprovází. Zkusíme tady nějaký projít cesty, kde jsem ještě. Co to je? Telegrační. Co myslí ten dým, nebo? To je hrobka. My tomu říkáme mohyla. V mém snu žádná hrobka nebyla. Aha, tak pojďme dál. Co je tady? Tady to. Včely. Včelí lidi. Které jsou určitě hodní. Dělají med. Každý má rád. Máme takhle zase panorama, ta výhled pěkně, dáme moře v dálce.
No, tady vidíme, tamhle vzadu jsou ty skály, hory. A tady máme truhlu. Oheň nějaký. Kouknem se do ní. Co tam najdem? Tak já ještě zkusím do maxima si vylepšit, jestli něco můžeme. Ty náboje. Nemůžem. Že tohle nepotřebujeme, toho máme dostatek, co bylo v té truhle. Živoucí svět krásně. Živoucí prostředí. Jo, oni jsou takhle zahalený, že tady jsou ty včely, že jo. Mají nějaký kryty na masky. OK. No tady po cestě nahoru. My jsme ještě nebyli. Dobrý den. Cesta je zavřena? No zatím ano, je mi líto. Musím mě doručit ty květiny na obřad. Ten vůz spadl. To nic. Jen pár zlomenin. Stonku. Uvidíme se později. Přece jenom se to ještě podívám. To neprojde. Ani tady to neobejdu. Ne. Takže tudy ne. Sakra, ty vojáci jsou tak milí. Skoro mě mrzí, že jsem je tolik urážila. Jo, no, my jsme je zase zabíjeli, prostě. Nechci to počítat, jenže příšerně se cítím. Mluvám se. Určitě vás to nepřekvapuje mě to. Nebej tvých schopností, byla bych mrtvá. Tady ta věžička. Tady něco. Pojď nahoru. Co prázdné. Je truhla. Schováváme si nějaký materiál aspoň. Dobré. Alkohol zbytky, dobře. No tak přece se nenecháš odradit zamčenýma dveřma. Tak se tu porozhlídneme. Musíme nějak se tam možná dostat, ale nevím, jestli je to nutný. To okno. Uvnitř přece něco je. To se mi nepomůže. Jo, ale já chci kamen. Kamen, jestli nám pomůže. Jo. Teď se vrátíme. Zabereme tu věž. Jen ta věž. Věže jsou nejlepší, protože se na ně dá vyšplhat. Pojďme nahoru, Hugo. Recyklovat. Zbytky. Jo, takže je dobrý, že my už máme schopnost i recyklovat nějaký ty věci. Co myslíš, že nahoře? Možná hnízdo toho ptáka. Kde klade svá vejce? Myslíš, že je to máma? Kdo ví? Utracené žebříky. Co to tady máme? Další žebřík. Tady nic není. Sebrání. To
tohle je to prázdný. Ten sen. Věš, no tak může mít víc pater, no. Tady je sepong. Pokojeme si. Nebo to truhla, aha. What do we have here? Co pak to tady máme? Ještě jsem to neobešel, že jsme sem zašli. Tady toho bývá poměrně dost. Vždycky. Hele, tady máme za prvý. Dvě šipky, což je úplně total mega. Tady další věci. Jo, můžeme vylepšovat. Kuše. Nebo prak. Dvojitá kapsa. Pamicia si na prak přidá druhou kapsu, takže může vystřelit po druhé, než bude muset přebít. To není špatný. Alchymie. Micia vylepší alchymistickou munici, která jí umožní zabít nepřátelé tak, že na ně hodí nádobu s Ignifrem. A Micia unese dodatečné alchymistické suroviny díky nové kapse na pytli. Nástroje. Cestovní nástroje. Cestovním nástrojem si může Micia vylepšovat vybavení kdekoliv, aniž by k tomu potřebovala pomoc. To je asi dobrý. Chránic. Chránič už asi víc ne. Tak si zlepšíme tohle. Takže nebude potřeba pong. Máme ještě něco? Možné? Ne. Tady jsme to projeli. Výroba. Plný inventář, dobré. Takže pong už nepotřebuje. Máme to zároveň uložený. To se vyplatilo sem víc. Už jsme konečně nahoře. No tak pojďme. Protože jsem to nevynechal, tuhle věžičku. Je vidět úplně všude. Stalo to za to. No to teda jo. Hezká vyhlídka. No je to moře v dálce. Nádhera, tamhle ty mlýny, panství, za tou Sofií vzadu. Tady jsou ty hory, to viděl v těch snech, takovýhle dvě špičky. Ten Hugo, kde se na ten ostrov se má dostat. Tak je tady. Nějaký psaní? Ne, se bereme asi. Vajíka. Pěkný to tady moc. A co tady můžeme udělat teda? Pojď blíž, hele, teď se můžeš cítit jako... Jako nějaký pták. Ne nějaký pták, jako dravec. Ptačí král. Co vidíš? No místo, kde lovím. A co lovíš? Klobásy. A víš, co ještě dělají draví ptáci? Vřeští. Jsi připravený? Sofie bude vřeštit s námi, že ano? Raz, dva, tři. Jen blbněte. Dobrá, je čas slézt zase dolů. A teď všichni ví, že jsme tady. Mimochodem. Hezké vřeštění, vy jste byla taky docela dobrá. Je to můj velitelský hlas. Potřebuješ to na moři. Nikdy si nestěžovali. Hezké vřeštění. To nám zase tady do toho přibylo. Do těch suvenýrů. Tady je Hugova sbírka. Hezké vřeštění. Okay. Jdeme zase dolů. Kdybychom měli něco, že jo, kdybychom mohli padák. Kdybychom mohli skočit a s padákem se dostat, si zaplachtit. Takže my nepotřebujeme pong, to je taky dost dobrý už. Ty různý výroby. OK.
Mně se mi líbí, že můžeme nějak ty zbytky tady z toho šrotu, kovů, získávat. To je taky dobrá schopnost. No a my jdeme dál. Tam se vrhnem. Oběž, Sophie. Co to je na tom stromě? Těžko říct. Každopádně máme tři šipky, což je velký luxus. Do té kuše, takhle. No, to je hodně nebezpečné. Se to dám na prak. Jsme taky byli. S těma kamenama tam byla ta nápověda toho jednoho mlýnu. No a jdem hledat. Měli jsme se orientovat podle těch ptáků, těch soch. To je jaký cesta, necesta? Co je tady nahoře? Tady něco. Skály. Jo, kdyby tady byla nějaká truhla, že jo? Která by se mohla hodit. Takže potok. Jen tady. Já jsem taky ještě nešel. Tady doprava nahoru. A k tomu panství. Tamhle je zase pták. Hele. A je to socha. Tady jsme šli, u tohle ptáka jsme byli. Tam kouká. Tamhle, tam jsme už šli. Já ještě vím o jedné cestě tady nahoře. Kolem toho panství doprava. Tak uvidíme, co tam bude. Co tam narazíme. Nějakou zkušenost a dobrodružství. Nazdar, chlapi. To jde. Právě tady tou cestou dozadu. Ahoj. Je vozík. Brány. Pustí nás to dál, ne? Tady nemůže. Zpátky do toho panství. Taky ne. Tady dolů. Jde to někam. Jsme zakopli. Neslezem. Takže jdeme tady. Jsme asi přišli touhle branou. Máme jít zpátky. Nedostaneme, dobře. Ještě nám koně. Jsou dva, dvě byly tři. Asi taky nic, co? Sophie, pojď. Nebyla taky nápověda k tomu mlýnu. K druhému mlýnu. Tak je tam ta římská dvojka. Tady pořád stojí v cestě, ne? Tak musíme tohle to obejít. Dneska si teda nemáme jít zase dolů do toho přístavního městečka. Tady máme tu loď taky zaparkovanou, tak ukazuje dolů.
Teď ho můžeme potučku. Tamhle jsme na té cestě, na druhé straně taky byli. Nějakej oheň, jo. Hello. We're just looking at. My se díváme na tu sochu. Well, don't let me stop you. No já vám to nebráním. Vidím další. To určitě schovává za tím kopečkem. Ta mládež se na místo zlata hodí za kameny. Se nám směje. Nevylezem, že jo. Nic. Tady vidí toho ptáka, ten kouká. Tam, já tady neprojdu, že jo. On kouká tady doprava, nahoru. Tam jsou ty mlýny, tam jsme byli. Na tady se dá vyskočit. Mlýny, to jsme prošli. Tady je další pták. Ten zase ukazuje směrem. Tam. Těm vrcholům. Tady ještě proběhneme. Tady takhle pěstují ty kytky. Z toho pak dělají taky ty věnce na ty obřady a výzdobu. Jsme se přijeli tou lodí, když je tady právě tady ta slavnost. V tomhle místě, no. Tomu pouštějí draky. Další komín. Mlín. Projdeme tady někde. Zeď. To máme celkem prozkoumané. To se nedostaneme. Asi. Já se tady slísnu. Ani tady to neprojedeme. Zbývá si než jít do toho přístavu, to vypadá. To je to kamenný. Tady to neprojedeme nikde. A tam je nějaký ostrov dálce. Psaní, tady už jsme taky něco sebrali. Takže bychom měli jít tamhle dolů do toho přístavu. Nic jo nenapadá než jo. Jsou ty vraci na těch šňůrách. Přípravy na oslavu v plném proudu. Dár. No tak zřejmě půjdem do toho přístavu. Tady kaplička. Tady odpočívá. Půjdem asi dolů. To říct uvidíme, no. Můžeme se vrátit k pátrání po ptácích a víc, jo. No můžeme, ale... Kudy máme jít? Tak tady? Možná, že jo. Hugo je na to samozřejmě hodně soustředěný, že jo.
Jo, myslím, že nás vedou ve spirále. A my se blížíme k jejímu středu. Aha, že my jsme dobře na cestě. Do žádného přístavního městečka mi nepůjdeme. Ale vedou nás sem někam do prostředka. Ty ptáci. To je nějaká cesta. Tady? To bylo z druhé strany taky. Něco bude v tom centru možná. Možný. Jdeme dobře. Řekni mi, že je to ono. Co vidíš? Vidím sloupy. To je nádhera. Zjistit, co se skrývá v rozvalinách. Hezký nález. Nějaký starověký divadlo? Ano, vypadá to důležitě. Co, Marto? Jdem to zkoumat. Můžeme to tady skočit možná. Schválně. Jop. Now let's see. Pojďme se podívat. Tady něco roste. Truhle. Všechno máme. Se podívám ještě, jestli si nemůžu něco vylepšit. Vítář je plný. Dobře. Jo, můžeme jít sem. Tady nic nebude. Taký kruh. Hele, podívej, pták. Tou trávou něco můžeme jít, vytrháme je? To je pomalé, měla bych to zvládnout, uklidit všechno najednou. Je tady nějaký pták nakreslený? Kdybychom měli vytrhat tu trávu. Pravda, že tady něco asi je nějaký kruh, že jo? Můžeme to zapálit. Já to nechci ničit, je to tak hezký. Jdem tady. To se nedostaneme. Tady to podlezeme. Skoro, že nemáme louč. O tu trávu by se postarala co by dub. Zas všechno máme. Máme. Jako boheň, že jo? Tady. Což to hoří, ne? To je ono, Hugo. Ten pták nám ukázal cestu. Ostrov. To je mapa ostrova. Je starožitná. Řekla bych stovky let stará. Nejspíš byzantská. Takových je tady hodně. Hle, Amicio. To je ta kresba. Kresba řádu. Jakýho řádu? Velmi starého řádu alchemistů. Slyšel jste nás na té lodi, sopce. Hugo je nemocný. Není to nakažlivé, ale řád ho přesto chtěl strčit pod zámek. Aby s ním dělali, co budou chtít, ale já... Aby si s ním dělali, co chtěl. A co jste se přišli hledat?
Whatever can help him. Cokoliv by mu pomohlo. It's simple. To je jednoduché. Jestli tenhle symbol značí důležitý místa, indicates important areas. That one. Tohle, no tohle se nedá jen tak přehlídnout. Well, that one is pretty hard to miss. The teeth. Ty zuby. They're called las madres. Říká se jim las madres, matky. No. I know, boring. Já vím, nuda. To dává smysl. Let's go visit those mothers. Takže se na ty matky půjdeme podívat. Are you coming zuby. With us? Budete s námi, když budete chtít, jak jsem říkala, dlužím ti. No tak pojďte. Ano, polezeme nahoru. Výhled ze zhora tam bude určitě úplatný. Se nemůžu dočkat. Dostaň se k Las Madres. Tak jdeme rovnou cestou tam. Climb up. Jsem zvědavej teda, byla ta cesta, ten tam stál s tím vozem. V těch zubech je nějaký dům. Ano, nějaký chrám. Svatyně. Slyšel jsem, že tomu tak říkají. A teď mě to zajímá ještě víc. Tohle je naše první dostávka. Vypadá to hezky. Máme směr ke svatyni. To zajímavý, tak ono to bylo nakonec ve prostředku tady. To je náš cíl. Jak nás navigovali ty ptáci. To je svatyně. Máme kouzelného ptáka. Rastejí řád alchymistů. Ten malý má vidiny, no teda. Co ještě můžu čekat? Hugova nemoc je zvláštní. Naše matka je alchymista. Ale nedokázala s ní nic udělat. Je to skoro jako kletba. Kdo by proklel takový roztomilý děcko? Já nejsem děcko. Je to v krevní linii. Ta věc je stará jako úsvit času. Není to spravedlivé. Ale skutečné, Sophie. Quinn po nás kvůli tomu šla inkvizice. Sotva jsme se sem vůbec dostali. Bylo to strašné, všechny zabíjeli. Dobrá, najdeme kvůli čemu jste přišli, děkuji vám. Se tam schválně ještě stojí v té cestě. Ten strážník. Protože už je to prázdný, tady to bylo zatarasený. Takže jdem dál, super. Koukneme panoramata. A nejera. No. Tak. Je ono, cesta ke svatyni, takže tady jsme skončili. Ano, jdeme. Bude to pořádná štreka, dáme si závod. Pomalu, nechci tě nést. Srabé. Super. Takže můžeme pokračovat do hor. Jsi unavený. Jdeme už docela dlouho, není to tak vysoko, jak se zdálo. Ještě tam nejsme, nebuď zklamaný. Asi, že tady někdo je víc unavený než ty.
Mám ráda hory, všechno, co potřebuje na úrovni moře. Já mám rád hory, jsou vysoké. Tohle je první hora, na kterou leze. V případě budeme vysoký společně. Tady začíná být vedro, ale už jsme skoro u svatyně. Co znamená skoro? Podívejte se, jak je obrovská. Tak jestli se vám video líbilo, dejte like. Nezapomeňte dát odběr kanálu. Napište jakýkoliv komentář, co vás na hře přijde zaujalo, jestli jste hru hráli nebo si pořídíte. Napište jakýkoliv tipy, dotazy, které vás napadnou. Já děkuju moc za podporu mojí tvorby a kanálu. Mějte se fantasticky a opatrujte se.